24. únor 2022 změnil Evropu. Rusko zautočilo na Ukrajinu a rozpoutalo válku, níž překročilo všechny meze lidskosti. Buča, Mariupol, Kramatorsk a stovky dalších míst se staly symboly boje mezi civilizací a barbarstvím. I kvůli tomu musí Ukrajina zvítězit. Vážení přátelé, je obdivuhodné, že ruskému tlaku vzdorujete už celý rok. A chci vás ujistit, že v České republice máte přátele, kteří vám budou vždycky pomáhat.